Tak, pak tady mám ještě asi takové cvičení na zadek, aby jsme se ho naučili dobře zapojovat. Je to kompenzační cvičení, který do toho tréninku tady taky zapojuje. V rámci toho stabilizačního vlastně ležím na boku a zvedám jednu nohu. A zvedám ji buď. Zvedám ji nataženou a snažím se ji zapojovat postupně odsud. Jako první zapojím tady ten vlastně zadek. A buď tu nohu zvedám jakoby patou nahoru, nebo se snažím špičkou nahoru. No, mě ty kyčle moc vytočit nejdou, ale někomu to určitě bude, někomu to bude víc. Teď důležitá věc je, to nebylo možná dobře vidět, že ta noha nemá být tady vepředu, ani nemá být na boku, ale má být lehce vzadu. Znamená něco takového. Ta noha by měla být lehce za tělem. A můžu to střídat, to natožení té nohy. Jedna strana a druhá strana. Třikrát 12 na každou nohu, nebo dvakrát 12.